vlaku je vyloženě přeprava cestující pouze na základě povinné rezervace místa k sezení. Ladies and gentlemen, international supercity train 4.1 Pendolino. Stanice Olomouc se zabývá ke druhému nástupišti přijede cestáku vlak supercity číslo 241 Pendolino společnosti České dráhy ze sjezdu Praha hlavní nádraží. Pravidelně přijede 8 hodin 41 minut, který dál pokračuje ve směru Ostrava Smíchov, Český Těšín, Žilina a Košice. Pravidelný odjezd 8 hodin 51 minut. Na druhé nástupiště nastupují tyto mezistátní vlaku Supercity číslo 241 Pendolino společnosti České dráhy ve směru Ostrava Smíchov, Ostrava hlavní nádraží, Český Těšín, Žilina, Ružomberok, Litovský Mikuláš, Poprad Tatry a Košice. Pravidelný odjezd 8 hodin 51 minut. Upozorňujeme cestující, že v tomto vlaku je umožněna přeprava cestující pouze na základě povinné rezervace místa k sezení. Mezistátní vlak Supercity číslo 241 Pendolino společnosti České dráhy ve směru Ostrava Smíchov, Český Těšín, Žilina a Košice odjede ze druhého nástupiště. Prosím, ukončujte nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Pátému nástupišti přijede číslo 11.32 společnosti České dráhy.